Trenére, jaký je to pro vás pocit opět usednout na lavičku Viktorie Plzeň? Tak řekl bych, že především nečekaný. Vůbec jsem si nepočítal. A ten pocit je samozřejmě příznivý, pozitivní. Mám z toho radost. My jsme se tady bavili, vy jste s Viktorkou slavil mistrovský titul, vyhrál jste s ní super pohár. Jaké jsou to vzpomínky na tuhle dobu? No tak nemůžou být lepší, když hrajete s mužstvem Českou ligu fotbalovou s Viktorií Plzeň, tak jsou to skutečně jenom ty nejlepší vzpomínky a zůstaly hluboko v mém srdci. Jaká je to pro vás výzva nyní převzít tým Viktorky? Určitě velká, já jsem si vůbec nepočítal, to prostě přišlo jako blesk čistého nebe pro mě, už jsem si myslel, že něco takového není možné. Nicméně to majitel klubu, pan Šádek a další lidé okolo vyhodnotili tak, že tato varianta padla na mě. Takže překvapení příjemné, ale o to víc zavazující úkol. Co nás v tom nejbližším období čeká? Brzy start přípravy, velmi brzy startuje liga i kvalifikace Evropské konferenční ligy. Ano, klasika. Tohle to je hektika, je krátké. Je potřeba zase mužstvo samozřejmě nabudit po nepříliš vydařené jarní sezóně, kdy ale chci především tomto rozhovoru ocenit předchozí práci Michala Bílka, která byla skvělá. Není potřeba dál to rozvádět. Stane se to, je to fotbal, jaro nevyšlo, takže potřeba mužstvo zase dát do takového pozitivního motivačního stavu. A máme na to 5 týdnů, kdy tam bude taková ta určitá klasika zpočátku, takový jako objem, musíme potrénovat, jo, a pak se budeme to snažit vyladit co nejlépe na start ligy a kvalifikace konferenční ligy. Jaký je ten tým realizační, který jste si k sobě vybral? Asistenty budou trenéři, kteří tu byli, to znamená Matuš Kozáček, co se týče brankařů, a Marek Bakoš, ten má spíš na starost takový tu herní stránku. A přichází nový můj kolega, a to bude Honza Trousil, který naposled trénoval druholigový Vyškov. Jaký byste měl na závěr vzkaz pro fanoušky Viktorky? Buďte nám věrní, pozbuzujte jako tak, jak to umíte, skvěle. Já mám nejlepší vzpomínky na fanoušky Viktorky a budeme vaši podporu velice potřebovat.